Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u 7., 8., 9., možná i 10. části Tech Talku s číslem 43, 43. dílu. Tady tenhle ten úvod totiž teďka už budu dávat do všech zbylých právě částí 43. dílu, protože mě tady v úvodu vždycky nebaví se opakovat a rád bych se radši věnoval nějakým těm tématům, které v tom Tech Talku mají být obsaženy, ale bohužel vždycky tady ten úvod si nemůžu odpustit, protože někteří lidé si tady stále sedí na uších a píšou mi sem spoustu a spoustu dotazů, na které já prostě nejsem schopen reagovat. Předtím, než vy mi sem napíšete nějaký ten svůj technický dotaz nebo dotaz, ve kterém ode mě chcete doporučit nějakou elektroniku, tak si musíte přečíst popisek Tech Talk videa, například nejlépe toho posledního, kde je vždycky nejaktuálnější. Takže tady to je hned uvedeno. Než napíšete dotaz, projděte si pravidla TT Tech Talku uvedená níže. Dokonce jsem natočil i samostatné video o nejčastějších problémech vašich dotazů. Co je na nich špatně, co v nich chybí. Prostě je na to natočeno i tady samostatné video. A potom dále tady jsou právě jednotlivé ty body, které se vám snaží tak nějak ponouknout, co by ten dotaz měl z logiky věci obsahovat, aby na něj šlo odpovědět. To znamená, hned první bod. Velký problém to dělá tak 10% těm, co sem píšou. A to, že odpovídat budu pouze na smysluplné dotazy, které obsahují požadované informace uvedené níže. A pochopitelně ty logická fakta, která jsou potřeba k tomu, aby na to šlo odpovědět, pochopitelně. Takže je docela dobré předtím, než ten váš dotaz odešlete, tak přečíst si ho jednou, přečíst si ho podruhé, abyste tak nějak zjistili, jestli vůbec dává smysl, jestli ty vaše věty tam dávají smysl, vůbec neřeším vaši gramatiku, ale bylo by docela dobré, aby tam byla nějaká ta interpunkce, nějaké odstavce, nějaké čárky, aby se to prostě dalo číst. Protože když to smysl dávat nebude, odpovědi se vám ode mě, případně od kohokoliv jiného, asi nedostane. A potom tady máme dále další body jako bod 2, že odpovídám pouze na dotazy uvedené v komentářové sekci posledního vydaného dílu Tech Talku, protože kdybych měl odpovídat na všechny dotazy, které chodí i do starších dílů, tak už bych od rána do večera nedělal nic jiného, což jaksi není možné. A třetím bodě, než se na něco zeptáte, přesvědčte se, zdali na dané téma již nebyl Tech Talk natočen. Velmi rozsáhlý a častý problém. Já bych vám tady teďka mohl ukázat tenhle ten úžasný playlist. Seznam videí, nazývejte to jak chcete, ale předtím, než se mě zeptáte na nějaký úžasný dotaz, například Majku, jdou notebooky taktovat? Bylo by možná docela fajn, kdybyste se podívali, jestli na takové téma už nebyl Tech Talk natočen. A jak vidíte, Tech Talku už skutečně bylo hodně. A proto já teď zmáčknu takovou kouzelnou klávesovou zkratku CTRL-F a napíšu sem notebook. A teď už mi to vyfiltrovalo všechny Tech Talky, které mají v nadpise klíčové slovo notebook. A podívejme se, co máme Tech Talk 42. 8. část. Taktování notebooku, jej, že by tady jste našli svoji odpověď? Nebo upgrade notebooku, hned 4. Tech Talk. Tady máme taktování notebooku opět ve 34. díle. Tady máme čištění chladičů notebooku a chladící podložky ve 3. části 40. dílu Tech Talku, takže skutečně stačí se podívat do toho playlistu a možná objevíte a zříte, že už na dané téma Tech Talk byl natočen. Pořád spousta lidí to ignoruje a já potom vesele ignoruju je, protože je tu spousta těch, kteří jsou schopní dodržet ty pravidla tady Tech Talku a těm já rád pomůžu, těm ostatním. Když oni kašlou na mě, já budu kašlat na ně, funguje to velmi jednoduše ten systém na tom světě, že jo? No a co bych tady chtěl ještě teda vypíchnout, když už to tady beru zase tak obsáhlej, 7. bod. Pokud už jste se nějakým způsobem problém snažili řešit, uveďte to. Není nic horšího, než když mi napíšete nějaký problém a já vám napíšu možná řešení a vy mi řeknete, že už jste to všechno třeba zkusili, to co vám doporučuju. To je na nic. Musíte vždycky napsat, co už jste zkusili udělat k tomu, abyste váš problém vyřešili. Protože jinak je to kontraproduktivní, nikam se nehneme. Zbytečně to prodlužuje tu naší korespondenci, že jo. No a potom pochopitelně také bod 8 si přečtěte, bod 9 si přečtěte. No a také 10, 11, ve své podstatě také 12, že jo.
prostě všechno, jak tady je, potom bez problému můžeme se bavit dále v té komentářové sekci. No, takže tady k tomuhle tomu nezbytnému úvodu už je to všechno, no a pojďme se podívat teda už na to dnešní téma, které máte jasně napsáno právě tady v nadpise tohohle dílu části TechTalku. No a tím dnes nebude nic jiného než Kaby Lake procesory. Kaby Lake procesory už nám od Intelu vyšly před nějakým tím měsícem a více. Já jsem doposavať prostě neměl čas tam ten TechTalk na tohleto téma udělat. Takže z toho důvodu všichni ti, kteří nějakým způsobem se zajímali skutečně o to, co nám nové Intel Kaby Lake procesory oproti předchozí generaci Skylake přinesly, tak už to zcela jistě ví od jiných lidí, od jiných videí, z jiných článků. Proto to tady řeknu jen tak skutečně nějak v kostce. Pro ty lidi, kteří se třeba o to tolik nezajímají, tak jim tady řeknu ty základní fakta, protože kdybych měl říkat všechny ty celé své šíři, tak by to bylo k ničemu, protože ty lidi, kteří by to ocenili, tak ty už to stejně dávno vědí, kvůli tomu, s jakým zpožděním tohleto video dělám. Takže, Kaby Lake procesory, nová architektura od Intelu. Co se týká toho, co bude asi zajímat nejvíc vás. Rozdíl v architektuře předchozí, to znamená Skylake a Kaby Lake, rozdíl ve výkonu je nějakých 0 až 7%. Pokud porovnáváme například i7, 6700K a 7700K. U i5 je to podobné, u i3 je to víceméně taky tak nějak. Prostě ten výkon nám moc nevzrostl. Jak ten pro nějaké to profesionální užití v nějakých programech, které umí využívat více jader procesoru a prostě v pracovním nějakém nasazení, tak v tom herním. Prostě pokud máte Skylake procesor, tak rozhodně nemáte důvod k upgradeu. A dalo by se takhle říci, že nemají potenciálně důvod upgradeu stále ani ti, co mají Sandy Bridge, Ivy Bridge, Haswell, Haswell Refresh a právě Skylake. Výkon Intel procesorů se za poslední roky zvyšuje strašně pomalým tempem. A je to dáno tím, že AMD pro Intel nepředstavuje žádnou pořádnou konkurenci. Dokud teďka nevyjde Ryzen, uvidíme, jak to s ní dopadne, snad bude to takový nějaký nový vítr do plachet, inovace a Intel se donutí tím pádem opravdu něco dělat a zvyšovat ten výkon markantněji, než doposavať to dělal, protože prostě neměl důvod, neměl pořádnou konkurenci, tudíž nemusel inovovat. Klasická věc, když máte takovej monopol, dalo by se říct skoro na trhu. Takže tohle to je ta věc, 0 až 7% nárůst výkonu oproti předchozí generace, ten výkon hlavně vzrostl jenom tím, že trošičku porostly nám turbotakty těch procesorů. Takže potom by se dalo ještě mluvit o tom, že jsou tam asi trošku lepší grafická jádra v těch procesorech, což zase asi tolik lidí zajímat nebude, maximálně nějaké ty, kteří to chtějí na nějakou kancelářskou činnost a chtějí už si na tom třeba pustit i nějaký ten film v nějakém tom Full HD 60 FPS, ale to už vlastně zvládali i ty předchozí generace integrovaných grafických čipů v těch procesorech inteláckých, takže tady zase nějaký podstatný posun není. Mohl bych tady ještě hovořit o tom, že ty Kaby Lakey teďka přímo mají v sobě zabudovanou nativní podporu kodeku H265, ale to asi taky spoustu lidí zajímat nebude, takže prostě co se toho výkonu týče, tak moc nám to neporostlo. Co však teďka Intel udělal jako takový další velký krok k tomu, aby AMDčku ještě více zatopil, je to, že tady s příchodem Kaby Lake procesorů on i vylepšil svoje Pentium procesory, které se stále prodávají a jsou to ty jedny z nejlevnějších Intel procesorů, které se dají sehnat. Doposavať byly Pentium procesory pouze dvoujádrové. Jedno jádro, druhé jádro, klasika. No a ve stejné cenové relaci, jako se prodávaly ty dvoujádrové Pentium procesory, tak tam dominovaly AMDčka. Tam AMDčko poskytovalo mnohem lepší poměr cena výkon než Intel. No a tak si teďka v Intelu řekli, tak AMDčku ještě víc zatopíme a i na tomhletom trhu jim uděláme díru. Oni teďka udělali to, že u těch nových Pentium procesorů jim přidali hyperthreading. To znamená, že vlastně z těch Pentí se stala v úvozovkách taková horší i3-ka. Když si porovnáme výkon i3 na jádro a Pentia, tak Pentium je samozřejmě na tom o poznání hůře než i3. Takže i3 stále je výkonnější než Pentia, to určitě. Ale i3 právě je dvoujádrový procesor,
který navíc má hyperthreading. To znamená, že každé to jádro umí zpracovat dva thready, dvě vlákna najednou. Proto se vlastně pro operační systém ten dvoujádrový procesor tváří jako čtyřjádrový. Nicméně ty virtuální jádra těm fyzickým mají výkon přibližně, je to opravdu hodně přibližně, 30%, jo, takže normální jádro a k tomu je virtuální bratříček, který má 30% výkon toho hlavního fyzického jádra. Ale je to pořád už daleko lepší a opravdu to velice markantně zvyšuje multithread výkon právě ve více vláknových operacích. A proto i trojka, když se tváří jako čtyřjádro, tak je to mnohem lepší, než kdyby to bylo jenom obyčejné dvoujádro. Tak to doposavať právě bylo i u toho Pentia, že to bylo prostě jenom dvoujádro. Teďka, jak mu přidali ten hyperthreading, tak už je z něj pro operační systém vlastně čtyřjádro. A díky tomu teďka ty Pentia s tím hyperthreadingem opravdu udělali docela díru na trh, jak by se dalo říct. A tam, kde se dřív vyplatilo kupovat hodně ty AMD procesory, tak už se ty misky těch vah nějak jako překulily na stranu Intelu, že už se vyplatí víc právě pořídit tyhle ty nové Intel procesory než ty AMDčka. Takže Intel pořád AMDčko tak nějak osekává o ty příjmy, na druhou stranu to dělá tak, aby AMDčko nezbankrotovalo, protože kvůli tomu by se vlastně Intel stal jedinou velkou společností na trhu, která by vyráběla procesory a to on rozhodně nechce, protože potom by musel zasáhnout antimonopolní úřad a Intel by musel rozdělit na více společností. A právě kvůli tomu Intel teďka dělá všechno proto, aby měl co největší zisky, na druhou stranu, aby úplně AMDčko nepotopil, protože ta situace teďka, jak je na tom trhu už mnoho let, mu naprosto vyhovuje. Takže to jenom, abyste se věděli nějaké tyhle ty vedlejší věci, jak to na těch trzích teďka funguje. No a pokud bych měl mluvit ještě o nějakých dalších věcech, tak co se týká skutečně nějakých pořádných hráčů, kteří chtějí nějaký bezkompromisní výkon, tak pro ty je nicméně Kaby Lake docela zajímavým procesorem, pokud ho chtějí taktovat, takže je zajímají i pětky nebo i sedmičky s káčkem na konci, že jo, a pokud má ještě teda chipset Z170 nebo teď Z270. Protože Kaby Lake procesory jdou výborně taktovat. V základu, pokud si ten procesor jenom koupíte, tak se s ní dostanete nějakých 4,6-4,7 GHz, tak víceméně bez problému. Ale potom narazíte na obvyklý problém, který u Intel procesoru bývá. A to je, že oni se začnou přehřívat a kvůli teplotám už prostě na vyšší takt jít nemůžete. Nicméně u těch Kaby Lakeů se ukázalo, že pokud jim uděláte delete takzvaný, to znamená, že tu jejich svrchní stranu toho procesoru odendáte, ten vlastně kovový rozvaděč, který pomáhá právě rozvádění toho tepla na větší plochu, ze kterou potom přichází do kontaktu ten váš chladič procesorovej. Tak pokud se tady ten plíšek oddělá a vymění se ta teplovodivá pasta přímo mezi teda těmi procesorovými jádry, přímo mezi tím procesorem a teda tím rozvaděčem tepla, tak skutečně teploty se vám můžou zlepšit až o 10 stupňů Celsia v zátěži. Někteří říkají, že i víc, já jsem teda maximum zatím viděl 11, ale zase tolik se na to nedívám. Jsou tu lidi, kteří dokonce tvrdí, že se jim teploty zvýšily o 20 nebo 30 stupňů. O tom už bych trošku pochyboval, ale OK. Nicméně pokud prostě z toho procesora ten plíšek, ten rozvaděč tepelný odděláte, čímž přijdete o záruku, pozor, jo, je to zásah, musíte to fakticky jako oddělat, to se nemá oddělávat správně, ale pokud ten plíšek odděláte, uděláte to opatrně, nebo si to necháte udělat u nějakého odborníka a vyměníte si tu teplovodivou pastu přímo mezi tím procesorem a tím rozvaděčem, tak vám teploty můžou docela jít dolů v zátěži a díky tomu Kaby Lakey není problém dokonce přetaktovat na 5 GHz, což už je docela síla a některé procesory se potom povede přetaktovat i na 5,2 GHz, viděl jsem už i nějakej na 5,4 GHz a to se vzduchovým chladičem, pořádným masivním, byla to nějaká Noctua pokud vím, ale stejně 5,4 GHz na vzduchu, jo, to je výborný výsledek, pokud máte nějaké hodně kvalitní chlazení vodou, tak můžete jít možná ještě i někdy výše. Pokud už máte teda nějaké i to štěstí na kus procesoru. Takže co se týká přetaktování, tak Kaby Lakey jsou na tom opravdu výborně, ale je právě potřeba udělat ten delete, to znamená vyměnit tu teplovodivou pastu mezi tím rozvaděčem tepla a tím samotným procesorem. No a to je asi tak k těm Kaby Lake procesorům všechno, co mě napadá říct toho podstatného. Já si myslím, že ty ostatní věci až tolik normálně se uživatelé zajímat teda nebudou a ty, co to zajímá, tak už si to dávno zjistili. Takže k tomuhle tomu dílu TechTalku je to všechno.
V komentářové sekci můžete když tak napsat nějaké další informace o těch Kaby Lake procesorech, jestli to bude sepsáno dobře, bude to dávat smysl, tak vám to připnu nahoru, aby si to případně další diváci mohli přečíst, když jsem to tady neříkal tak podrobně zase. No a samozřejmě budu se těšit na nějaké ty vaše další technické dotazy, ale nezapomeňte, že musí splňovat ty požadavky, které jsou jasně specifikovány v popisku videa. Teď už je to teda všechno a já se na vás budu těšit u další části TechTalku a samozřejmě i u další mé tvorby. Mějte se dobře a nazdar.